Takže čus lidi, já jsem Dosky, no a jak jste z názvu videa mohli poznat, tak Fortnite je fakt fantastický a to doslova. Say that again? Protože už za pár dní nám vychází nový film od Marvelu, Fantastická čtyřka, první kroky. No a to by nebyl Fortnite Epic Games, aby neudělali spolupráci. Takže včera nám oznámili oficiální spolupráci s Fantastickou čtyřkou, kde přidají všechny 4 skiny. Finga, Reeda Richardse, Susan Storm i Johnnyho Storma a všechny dostaneme jako skiny. Podle líku by to teda měly být 4 bundly. Tady se na ně můžeme i podívat, jak vypadají, za chvilku vám je stejně ukážu. Zapnu si tady k tomu takhle hezky blitz, abychom měli takhle něco na pozadí. No a jak už jsem říkal, tak teda dostaneme ty 4 skiny a měly by být 25. v Americe. U nás teda 26. ráno ve 2 hodiny by měly být do shopu a ve středu, což je zítra, by se o tyhle skiny měl pořádat Fortnite turnaj, což bude Squad Cup. Takže 4 lidi. Když se teda v tomhle turnaji umístíte jako jedni z nejlepších, tak vyhrajete právě všechny ty 4 skiny. Myslím, že i všechny 4 bundly, což se jako docela vyplatí. Náhodou, než si je každý pak kupovat za nějakých 2000 něco, takže se určitě snažte v turnaji. Teďka jsem teda chcípnul, no to jste neviděli, ale aspoň si můžeme říct další novinky. Když teda budete hrát ten turnaj a budete ho hrát 60 minut, když přežijete 60 minut jakoby, tak dostanete It's Clobbering Time Spray zdarma. Když budete hrát jakoby dvojnásobek, neboli 120 minut, takže vlastně jakoby když hrajete 2 hodiny, tak dostanete ten spray a dostanete k tomu ještě Flame On emotikon od Johnnyho Storma. Takže pokud nemáte takové zkušenosti, nejste tak dobrý ve Fortniteu a chtěli byste něco vyhrát, tak taky máte šanci vyhrát spray a právě emotikon. No ale teď si už řekneme, jaký ty věci, jaký kosmetiky právě Fantastická čtyřka bude mít. Jako prvního máme Reeda Richardse, neboli Mr. Fantastica, Pedro Pascala, a ten by teda měl mít krumpáč, a měly by to být nějaký pěsti, které se mu budou natahovat, jako ta jeho schopnost. Pak máme Fantastic Calculation Emote, což by měl být jako emote, jak tam právě píše na tabuli a pije kafe a přemýšlí. A možná ještě nějaký další kosmetiky, o těch zatím nevíme. Říkalo se, že možná glider bude, tak uvidíme, necháme se překvapit právě 26. Nebo vlastně už dřív, pokud nám je odhalí ještě před tím kapem. Mohli by dát taky nějakým content creatorům, jak to vždycky dělají, ale to asi nebude, když jsou v kapu. Potom tady máme teda Susan Storm, já rychle uteču, abychom tady zase neumřeli, to by byla ostuda. A máme tady teda teďka Susan Storm, neboli Invisible Woman. Ta teda bude mít Psionic Orbs Pickaxe, což budou nějaký ty její... což budou nějaký ty její force, jakoby orby, který asi bude nějak házet, nebo uvidíme, jak to bude vypadat. A pak teda ještě možná emotikon a batoh dostane, zatím nevíme. Pak ještě teda Johnny Storm, což bude mít ten Flamon emotikon, o kterém jsem mluvil. A bude mít i Flamon emote, kterým se z té jeho původní verze dostane do té ohnivé verze. A jako posledního tady máme Bena Grima, neboli The Finga, a ten bude mít It's Clobbering Time Spray, který dostanete právě za ten cup, za těch 60 minut. A potom teda bude mít ještě pickaxe a možná ještě něco. Uvidíme. Nemáme zatím všechno odhalené, takže to jsou takové zvěsti a líky. Říká se tady teda ještě na Twitteru píše, že by měl mít 2 podoby. No a ten Fantastic Four Cup teda bude 23. července. Bude to squady, budete mít 10 zápasů a bude se to hrát 3 hodiny. Myslím si, že to bude zase klasicky od 7, jako všechny tady kapy u nás v Evropě. Budete teda muset mít dvoufázové ověření, to určitě všichni víme. No ale docela jsem zvědavý, jestli k tomu dostaneme i třeba nějaký mytiky. Jako já si myslím, že... jako upřímně si myslím, že teď už asi žádný mytiky nedostaneme. Takhle na konec sezóny. Nevím, proč to dělají takhle, mohli to třeba odložit o týden. Dát nám to až na novou sezonu, nebo do Battle Passu třeba mohli. Ale asi se rozhodli, že to udělají takhle. Takže si právě myslím, že už ani žádný mytiky nedostaneme, což je škoda. Aspoň nějaký medailon bychom mohli. Ještě na ty 2 týdny, ale teďka tady máme Supermana, teďka nedávno ho přidali. Ještě jsem vám teda zapomněl zmínit, že od dneška můžete plnit nové Summer Road Trip Challenge, dával jsem to i do shortu.
a můžete tam získat Chevrolet Corvette auto. Tady si ještě kliknu Supermana, hned vám to ukážu. Tady máte Party of Summer Road Trip, musíte každý den plnit tady ty challenge, 80 000 XP, pak můžete i v kreativu. Takhle to uděláte 8krát a dostanete tady právě Chevrolet Corvette, tady to krásný auto. Takže to si rozhodně nezapomeňte udělat. Já doufám, že se vám dnešní videjko líbilo, bylo takový narychlo, nebylo ani moc prostříhaný, abych to stihnul ještě rychle vydat dneska. Tady ještě mám na sobě taky free skin, který je z Rocket League, když tam dáte 15 saveů a zahrajete si jeden private match s nějakým mutátorem, tak získáte právě tady ten krásný skin s tady tím gliderem. To si taky určitě splňte, je to tam ukázaný v Rocket League. No a doufám, že se vám dnešní videjko líbilo a vidíme se u dalšího. Zatím čus.